Rozložení CZ805 Bren není oproti SA 58 o nic složitější, těch kroků je tam stejné jako u SA 58, takže myslím, že i ostatní vojáci si nebudou mít žádné problémy při sborce a rozborce tohoto samopalu. A zkontrolujeme přítomnost náboje v nábojové komoře. Sejmeme demontážní čepy. Sejmeme sestavu zásobníkové šachty a tempíše. Zatlačíme demontážní tlačítko a sejmeme ramení opěru. Vyjmeme vratné ústrojí, ovládací páku, ze zbraně vyjmeme sestavu nosiče závorníku se závorníkem. Do demontážní polohy otočíme plynovou krabici. Vyjmeme ji a vysuneme sestavu písku. Pažvička se spoušťovým mechanismem a zásobníkovou šachtou. Sestava písku, plynová trubice, sestava vratného ústrojí, nosič závorníku se závorníkem, ovládací páka, sklopná ramenní opěra, zásobník, pouzdro s hlavníkem.